musím říct, že pochopitelně standardy a na ní navázané další aspekty, jako je testování, existují ve všech vyspělých zemích, nebo ve většině vyspělých zemích, takže to je věc určitě jakoby správný směr. O to není sporu. Je zřejmé, že ty standardy fungují, ale fungují pouze za určitých podmínek. Fungují například tehdy, pokud jsou stimulující dostatečně náročné, tomu se ještě dostanu, ale zároveň splnitelné, musí mít opravdu tu optimální míru vlastně té náročnosti. Pokud nejsou zaměřeny příliš úzce, opět jsme se už na to toho dotkli, pokud nejsou opravdu jenom, pokud se netýkají těch testovatelných věcí, těch vlastně relativně jednoduchých věcí. A pokud jsou propojeny s nějakým dalším odborným zjišťováním, říkám odborným zjišťováním, jejich naplňováním, to znamená nějakým testováním, ale skutečně odborným, a mechanismy zvyšování kvality, to znamená spojené s nějakým kariérním růstem učitelů, podporou slabších žáků a tak dále. Takže standardy na počátek, standardy určitě ano, je to cesta dobrým směrem, ale neplatí to samozřejmě samo o sobě. Nejde o to standardy mít a tečka, tak jak se to někdy dělá, nějaké opatření zavést a nevěnovat se dále, jakým způsobem, jak konkrétně jsou implementovány a realizovány. Z hlediska reformy vzdělávacích politik můžeme říci, že zkušenosti jednoznačně říkají, že jakákoliv reforma, jakékoliv opatření, ať už jakékoliv vzdělávací politiky, musí být od počátku dobře promyšlené. Nejde prostě z hlediska, já se to můžu snad dovolit jako akademik z akademické půdy, říct si prostě to teprve domyslíme, k čemu vlastně ty standardy budou a my zjistíme, že to úplně nefunguje a teďka to potom už opravím během procesu. To prostě z mého hlediska, ze zkušeností, z veřejné politiky, které máme, takhle to prostě rozhodat podle mého názoru jednoduše nejde. To potom, pokud ty cíle od počátku nejsou dobře vymezeny, nejsou dobře formulovány, tak to potom samozřejmě vede k vágní realizaci, k vágní implementaci. Samozřejmě každou změnu je potřeba vysvětlovat. Opět nejde jenom zkusit nějakou debatu, ale skutečně říct, co tím myslíme. Tomáš Peř tak už na to narazil. Pokud diskuze, tak skutečně s nějakým jasným vysvětlením, co vlastně chceme dokázat. Vzdělávací politiky vyspělých zemí a těch úspěšných zemí, jako je Finsko a tak dále, se nevyznačují nějakým super opatřením. Nejde o to, že bychom nalezli nějaký zlatý grál a teďka odhalili nějaké opatření, jak už jsou standard nebo cokoliv jiného. Oni se vyznačují především opravdu promyšlenou koncepční politikou, která má nějakou jasnou vizi a kde každé to opatření, včetně třeba těch standardů, je provázeno s nějakými dalšími opatřeními. Nejde o to mít standardy a teďka to bude fungovat. To je myslím velmi naivní přesvědčení. Opravdu tam musí mít zajištěné nějaké další mechanismy, které jsou na to navázány. Současná diskuze, Tomáš Frštek říkal, že tam bylo 17 000 přístupů na tu diskuzi, tak 1000 z toho bylo mých, těch přístupů. Já si legraci. Já jsem se opravdu poctivě snažil podívat, co vlastně učitele trápí a ředitele, jak oni diskutují, co chtějí vědět. A vyplýváme z toho, že opravdu, a omlouvám se tu kritičnost, ale není mým cílem být a priori kritický, ale opravdu to zhodnotit, jak to vidím, na základě zkušeností zahraničních i mých. Tak ta diskuze opravdu připadá poměrně vágní, nekonzistentní a v mnoha ohledech i matoucí. Vybral jsem některé věci. Martin Chvál dneska, děkuju mu za to, zpřesnil třeba cíle těch standardů, ale já jsem opravdu pečlivě hledal, čemu ty cíle mají být, co vlastně, proč to zavádíme, protože mě jako učitel, ředitel bych se prostě zeptal laicky, k čemu to vlastně děláme, k čemu to je vlastně dobré a takové odpovědi, nebo to, jako, že to bude základem zjišťování výsledků, že to napomůže učitelům při naplňování vzdělávacích cílů, tak to jsou věci, které jsem jako maximálně tak našel a to mě nepřijde dostatečně jako pro nějakou diskuzi. Očekával bych a opět diskuze nebo k analýze vzdělávací politiky jednoznačně vyplývá, že cíle prostě musí být předem jasné. Dále jsem se snažil prostě zjistit určité věci, jak se věci formulují v té veřejné diskuzi. Vybral jsem některé výroky a připomínám, chci říct si naprosto předem, že jsem se s tím dal docela práce a že nebyl mým cílem někoho vytrhávat něco z kontextu, ale to jsou opravdu výroky, které jakoby bych mohl dohlat některé jejich další zástupce. Takže ten, vlastně takové ta nejasnost té diskuzi byla vlastně ten spor o to, jestli ty standardy, to, co se měří, nebo čím se měří. Opět, to už jsme trošku narazili, že v té diskuzi se míchají věci. Jedna věc jsou nějaké cílové standardy, něco, co bychom skutečně chtěli. A druhá věc je, čím to bude měřit. To jsou dvě opravdu odlišné věci a v té diskuzi padaly opravdu věci, jako by to byly věci totožné. Druhá věc, měřitelné versus neměřitelné standardy. Ministr Dobeš přímo řekl, představím to, co chci měřit, to jsou standardy. Takže to, co chci měřit, to on říká, zároveň se dozvídáme, že skutečně nejde jenom o to, to, co lze měřit, ale že tam spadají i ty neměřitelné věci. Tak jak to tedy je? Martin Chvála prezentuje, a já s tím samozřejmě souhlasím, standardy musí být i takové věci, které nejsou měřitelné. Ale tak to bylo prezentováno. Další věc, minimální standard versus vysoké nároky.
to je opět věc, která se ukazuje, když analyzujeme vzdělávací politiky vyspělých zemí, tak vlastně ten hlavní cíl, který byl prezentován, je šok spisy. Řekl bych, že prostě to navázá, nemusíme testovat, musíme mít standardy, abychom dosáhli aspoň do průměru v těch klíčových oblastech, které nás trápí. Na straně druhé, pokud jde o minimální standard, zaručení jakéhosi minimálního standardu, ten minimální standard bude skutečně minimální, tak se domnívám, že nám to nepomůže. To je prostě nekonzistentní politika v tom, že nás netrápí. Samozřejmě z těch výzkumů víme, že určitá skupina žáků je samozřejmě i pod nějakým minimem, ale pokud to minimum bude skutečně minimální a v těch diskuzích někteří tvůrci přiznávají, že skutečně to tak bude a že pro mnoho těch žáků vlastně ty úlohy budou triviální, tak je vlastně budeme pouze trápit. Jako bude to velmi neefektivní a rozhodně to nepomůže tomu, k čemu to má sloužit, jako tomu základnímu cíli, to znamená zvýšit ty výsledky. Nebo zlepšit. Dále zpětná vazba versus financování. Ministr Dobeš podle mého názoru a podle zkušeností zahraničních zcela správně v tomto ohledu s ním musím souhlasit, říká, že tedy na ty standardy jejich evaluace nebude jednoznačně vázáno financování. Protože ty zkušenosti opravdu zahraničí ukazují, že není dobře třeba ohodnotit školy a učitele čistě podle toho, když se ukáže, že ty standardy třeba nejsou splněny. A na navázat na to třeba nějaké ocenění, to prostě nefunguje. Je tam mnoho důvodů, proč to nefunguje. Na straně druhé se setkáváme s výroky, které říkají, budeme odměňovat kvalitní školy, budeme podle toho financovat a podle čeho asi jiného, než podle nějakých testů a podle nějakých standardů. Takže i to vidím jakoby poměrně nekonzistentní a mělo být podle mého názoru teda přesně řečeno odborné veřejnosti, ale samozřejmě i těch všem učitelům hlavně a všem ředitelům, co to tedy vlastně znamená, jak se tím bude dále pracovat. Takže když to nějakým způsobem shrnu, tak vidím několik otázek, co jsou vlastně standardy. To už tady bylo trošku naznačeno, v tom jsem trošku postoupil dál, už to mi je trošku jasněji, nicméně i tak myslím si, že mnoho lidí z nás stápe, a to dokonce z odborné veřejnosti, ale samozřejmě především z té pedagogické, je potřeba jasně říct, co to vlastně jsou standardy, jaký vztah k nějakým rámcovým vzdělávacím programům, k testovacím úlohám a tak dále. Z čeho mají standardy vycházet? Kde se vlastně vezmou, kdo je vlastně určí? Jak minimální je minimální, co to vlastně znamená. Jak bude zajišťováno jejich plnění? Další věc, bavila jsem se o těch mechanismech. Nejde o to mít nějaké standardy a teďka si to odsouhlasit a poplácat se po hrdi a říct si, jak je to úžasné, máme standardy, tečka. Samozřejmě jde především o to, co se s tím potom dále dělá. Takže co se s tím bude potom dále dělat? Jak pomoci těm, kteří mají nízkou úroveň? Samozřejmě to je to zásadní. Prostě ten základní náš úkol, náš cíl, proč to všechno děláme, že chceme zvýšit kvalitu našeho školství a to je ten základní cíl. To všechno ostatní, to jsou nástroje. Tak hlavní pochybnosti, které ze standardy zatím mám, je samozřejmě ta první, jestli se nezapomíná to neměřitelné. Tady už ta otázka byla, já se prostě obávám, že se to lehce stát může. Že když už jednou bude zase nějaký nástroj, který nějak funguje, takže v té diskuzi, pokud si to nebude dáno předem, tak zase se to nestihne, protože už máme nějaké evaluační standardy a to bohužel měří jenom to, co je měřitelné a to, jak víme všichni, to je pouze menšina. Menšina toho, co bychom vlastně po těch žácích chtěli, postoje, dovednosti a tak dále, motivace, mnoho zásadních věcí, nejsme schopni postihnout testy. Bude dostatečně účinné a efektivní. Opět už jsem naznačil, pokud by to mělo být tak, že jde skutečně o minimální standardy a minimální, myslíme skutečně minimální skoro pro všechny, pak to testování z mého pohledu je velmi neefektivní. Pak ty zdroje tady můžeme vynaložit na něco daleko lepšího, než testovat žáky, kteří evidentně toto splňují, kteří se to budou nudit a budeme vlastně trápit, budeme vlastně jakoby neproduktivně využívat čas učitelů i jejich a můžeme to využívat i zdroje na něco daleko produktivnějšího. A jak už zmínila Hanka, daleko zásadnější jsou v tomto ohledu učitele. Takže to je moje jako druhá pochybnost. Třetí pochybnost je, jestli budeme umět odborně měřit, tak jestli jste zaregistrovali způsob, který je tím navržen, tak ten mně připadá šokující. Mluvám se za to možná velmi silné vyjádření, ale pokud to skutečně myslí ministerstvo vážně, tak jak to je, tak v tom případě, řeknu to jako natvrdo, pak ty standardy vlastně nepotřebujeme. Pokud budeme měřit nějakým svým způsobem náhodným vlastně způsobem, že sebereme nějaké testovací úlohy, tak je někde rozdáme a vlastně tak, když nebudeme vědět, to je samozřejmě všechno je mnoho odborníků jistě, tak víme, že testy musí mít jisté parametry statistické a pokud je chceme měřit tak tento způsobem, tak vlastně nebudeme vědět, co měří a nic potom zjistíme. My něco zjistíme, nám z toho něco vypadne, není takový problém sebrat ty testy, pak je rozdat nějak na školách nebo realizovat po počítači, ale vůbec nebudeme vědět, jaký to je vztah k těm testům. To budou naprosto oddělené položky. A čtvrtá věc,
samozřejmě ta jedna z velmi zásadních, jestli toto nejde proti cílům kurikulární reformy. Já jsem úplně v těch diskuzích narazil na to, že někteří vlastně i z těch, kteří se na tom podílejí, říkají ano. Toto je vlastně de facto věc, která jde proti započaté kurikulární reformě a bude potřeba nějakým způsobem přepsat rámcové vzdělávací programy a školní vzdělávací programy. Pokud to je pravda, tak se domnívám, že by tedy ty, kdo to organizují, měli jít se svou kůží na trh a říct se to tedy učitelské veřejnosti zcela otevřeně, je to tady změna, tak se na to připravte a čeká vás další práce. Tak co chci říct úplně závěrem, kde chybí jasná vize, nastupují detailní normy a vzorovné oslovy. Prostě domnívám se, ta cesta, kterou představuje současné vedení ministerstva, je budeme detailně než všechno jak to rozpracovávat a ono nám to pomůže. Já se domnívám, že to není dobrý postup. Když se podíváme na zkušenosti třeba z zahraničí, jedna věc je, když nám chybí jasná věc, proč to vlastně všechno děláme? Protože nám chybí jasná vize. Kdybychom skutečně věděli, co ty žáci mají v té páté, deváté třídě dokázat, co mají umět, byla potom nějaká relativní schoda, kdyby to věděli, kdyby se to vyučovalo na pedagogických fakultách a tak dále, tak se domnívám, že by jsme vlastně té diskuze jakoby se ušetřili mnoha dalších jakoby detailních věcí. Když to řeknu ještě úplně laicky nebo nějak analogicky, tak si představme, jak by náš stát vypadal, kdybychom měli ústavu. Nám prostě podle mého názoru chybí jakási ústava, nějaká kurikulární ústava, která by nám říkala v nějakých obecných parametrech, co vlastně nějakým způsobem by ty žáci měli umět a od toho by se měly odvíjet další věci. Taková ústava vlastně existuje v zákoně, která říká, že má vzniknout národní program vzdělávání. Ve školském zákoně to je vymezeno a ten bohužel stále neexistuje. Takže moje doporučení by samozřejmě bylo, pracujeme nejdřív na tom, aby jsme si vymezili ty základní věci, tu ústavu. A když nemáme ústavu, tak všechno potom řešíme nějakými podzákonnými normy, nějakými metodickými pokyny. Pokyny vršíme jeden za druhým, bez toho bychom se zamysleli nad tím samotným smyslem. Ale znovu se vrátím k tomu úplně počátku. To není nic proti tomu. Já se domnívám, že ty standardy, včetně evaluačních, jsou skutečně jakoby dobrou cestou. Ale nemůžeme zapomenout ten kontext, co s tím všechno souvisí a nemůžeme jako začít od toho konce a ten začátek si přeskočit. A potom doufám, že ten začátek se někde vynoří. Tyto věci, ty pochybnosti, které jsou možná jakoby obecnější povahy, se domnívám, že se budu neustále vracet v té diskuze, jak minimální, co to vlastně je standard, čemu to vlastně je. Takže vlastně pokud je nevyřešíme, tak si domnívám, že budeme stále blodit v kruhu. Takže.